Zdravím vás u dalšího dílu mého pořadu Dvojí metr, a nep, i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Dnes to bude o EET, o komunální politice, to je v té první části. Pak o přilepených aktivistech, ty dnes nebudou chybět. Také se zmíním o mistrovství světa ve fotbale. A dvojí metr bude dnes věnován prezidentským kandidátům. Jdeme na to. V aktualitách tentokrát nebudu hovořit o přilepených aktivistech, protože ty jsem si už nechal do rubriky v politické hyperkorektnosti, takže nebudete ochuzení. Tentokrát začnu děním v poslanecké sněmovně a potom na preském zastupitelstvu. V poslanecké sněmovně se ve třetím čtení v pátek schválilo zrušení EET. Byla to velká taková politická karta této koalice a i přesto, že se mezi tím změnily ty podmínky, tak přesto tato koalice trvala na tom, že se EET zruší. Já jsem položil opakovaně otázky ministrovi financí, on mi na ně nějak odpověděl, nicméně podle mě ta logika z toho evidentně vypadla. Ty otázky směřovaly k tomu, čemu vlastně ten návrh slouží. Já rozumím tomu, že na začátku to byla nějaká politická priorita. Zrušíme EET. Tomu jako rozumím. Ale mezi tím, jak jsem řekl, se ta situace změnila. A dneska státní rozpočet je pod velkým tlakem. A tato vláda má šanci buď Zvýšit příjmy, má zvýšit daně, to nechce. Teďka neberu, že zavádí nějaké nové daně, jo? ale zvýšit ty stávající daně nechce. Tomu tleskám. Může snížit výdaje, seškrtat, ale to nedělá. To nedělá. Kritizovala předchozí vládu a sama přibírá zaměstnance ve veřejné sféře. Takže nedělá, neškrtá. Naopak, v těch viditelných, abych to řekl, symbolických, pozicích, tak tam se naopak ta státní zpráva rozrůstá. Náměstci, funkcionáři a podobně. No a pak je třetí cesta, je zefektivnit výběr už existujících daní. A k tomu mimo jiné vede právě to EET. Tam se líšíme v tom, jestli se ročně vybralo o 4, o 8, o 10 miliard více, záleží na to, z jakého úhlu pohledu se na to budeme dívat, ale evidentně se vybralo víc, evidentně ti zaměstnanci v gastronomii dostávali, se jim zvýšil ten plat, protože oficiálně odváděli do sociálního a zdravotního pojištění. Více to je, to je měřitelné. Tak a tudíž nechceli, nechceli zvyšovat daně, nechceli škrtat, nechceli škrtat výdaje, tak pak je ta cesta zefektivnit výběr těch daní. A tam já nerozumím tomu, proč vláda i na tohle rezignovala tím, že prostě řekla EET zrušíme. Takže z hlediska pohledu na státní rozpočet to pro mě logiku nemá a pan ministr mi to při veškeré možné úctě nevysvětlil. Ta druhá logika, u které bych řekl dobře, netýká se to financí, nebo financí se to teda týká, ale není to priorita. Priorita je nějaká ochrana zájmu nějaké cílové skupiny, v tomhle tom případě podnikatelů. To bych taky bral jako relevantní důvod, ale ani tam tohle to neplatí. Protože podnikatele v gastronomii to nechtějí zrušit. Oni dokonce říkali, že by to buď ponechali, anebo by nechali dobrovolné EET. Já jsem pořádal konferenci, už jsem tady o tom hovořil, a tam to vlastně říkali jak ti podnikatele, tak zástupci všech různých svazů a asociací, kteří zastupují tyto podnikatele. A jak jsem řekl ve sněmovně, není to 100-0, já neříkám, že všichni to chtějí zachovat, ale většina, většina z nich. To znamená, že tam já nevidím ani ten záměr chránit tu nějakou cílovou skupinu a myslím si, že to je krok zpátky. A teďka mluvím o té první a druhé vlně, to znamená gastronomie, hotely a, a podobně. Ta třetí, čtvrtá vlna, tam já jsem toho zastáncem nebyl e, nikdy, upřímně. Tak, to, tolik EET, je to zrušeno, e, jdeme dál, je to nějaká politická realita. Zastupitelstvo. Minulý týden proběhlo už druhé vlastně zastupitelstvo, respektive přerušené první zastup, ustavující zastupitelstvo, které jsme znovu přerušili. Jo, takže my jsme vlastně po volbách měli ustavující zastupitelstvo, které už jsme dvakrát přerušili. Následující bude 15. prosince. Stále jsme nezvolili vedení hlavního města Prahy, takže to vlastně tady řídí rada, vzešla z voleb roku 2018. Ta naše pozice je stále stejná. My jsme prvních šest týdnů vlastně trpělivě čekali, nikam jsme se nevlamovali, zároveň jsme nedělali nějaké paralelní jednání, aby jsme něco destruovali. Prostě jsme respektovali, že se tady hledá většina na vládním půdorysu. V momentě, kdy se to nikam nehýblo, tak jsme nabídli spolu časově omezenou podporu menšinové radě, řekněme do konce února, a to zaprvé proto, aby vznikl prostor pro ta jednání o klasické koalici, protože když víte, že to je odteď do konce února, tak máte dostatečný prostor, než v těch přerušovaných zastupitelstvech, mezi nimi, protože to je dva nebo tři týdny a tam se nic moc jako nedojedná. Ten druhý důvod je, aby už tady vládla legitimně rada z, složená z politiků vzešlých z těchto voleb. Z těchto voleb, to znamená z konce září. Tak, takže bohužel zase jsme se nepohnuli, nicméně aspoň jsme schválili návrh rozpočtu hlavního města Prahy, který je důležitý pro rozpočty městských částí, které budou, které budou hospodařit s příjmy bezmála 100 miliard a výdají 105 miliard. Teď to bude 15 dnů vyset ze zákona, budou se k tomu moc vyjádřit občané, odborníci městské části a my 15. prosince to definitivně schválíme. A teďka bez ohledu, bez ohledu na to, jestli budeme v koalici nebo v opozici, je to naše povinnost. Dále, co jsme, co jsme schválili, je, že kromě těch tří výborů, které jsme zvolili na tom prvním zastupitelstvu, než jsme ho přerušili, to znamená finanční, školský a kontrolní, tak jsme ten minulý čtvrtek dovolili vlastně všechny ostatní zastupitelstva, pardon, všechny ostatní výbory a to proto, aby vlastně tady byla nějaká ta kontrolní báze vůči radě, která nemzešla z voleb. To znamená, že počet výborů je 17, který kopíruje počet výborů z toho předchozího volebního období a my jsme se takhle rozhodli proto, že ta rada vlastně nemá už ten politický mandát. Ona tam je legálně, ale není to moc legitimní. To znamená, aby tam byla nějaká kontrola. Zase z toho vznikl konflikt mezi námi, na straně jedné spolu a stanem, bych řekl, a na straně druhé Piráty a Praha sobě, kteří nechtěli dovolit ty výbory. Čemuž já jako opravdu nerozumím a ne nechápal jsem to. Protože bychom se dostali do absurdní situace. Do absurdní situace kdy vlastně tady je rada, která nevzešla z voleb a zároveň proti ní nejsou výbory složené, složené ze zastupitelů, kteří vzešli z těch voleb. Takže vlastně rada e, o, z politiků, e, kteří už nemají ten mandát politický, e, by vlastně byla kontrolovaná méně, místo by byla kontrolována více. Nakonec to nějakým způsobem prošlo, e, přišli spolu, přišlo s návrhem, který jsme podporovali, že předsedové těch výborů budou kopírovat, budou na základě volebního výsledku, jako je to v poslanecké sněmovně, že to bude kopírovat ten volební zisk, což nikdy nebylo. Vždycky to bylo tak, bylo tak včetně toho minulého volebního období, kde byli Piráti a Praha sobě, že ta koalice vzala všechno. Radní i předsedy výboru a opozice měla jenom předsedu kontrolního výboru. Takže tolik, tolik ze zastupitelstva. No, a když jsme v té komunální politice, tak něco o pirátech a Praha sobě. Ten první obrázek mi přišel mailem a mě vyprovokoval, abych pak našel nějaké další informace o Praze sobě. Takže ten první obrázek se týká Pirátů a Praha 5, na Praze 5, dalo by se to nazvat, pojmout z toho seriálu, věřte, nevěřte, taky vidíte ten obrázek toho moderátora tohohle z, toho, z toho seriálu. Tak nahoře na tom obrázku je, pak tu byl příběh šesti pirátských zastupitelů, kteří si vytvořili šest uvolněných placených funkcí, i když ve volebním programu měli napsané, že jejich počet sníží, že sníží počet uvolněných. Uvolněný znamená, že za to bere plný plat, aby jsme si rozuměli obrázek dole, že vám to přijde až příliš šílené, než aby to byla pravda omyl. Toto se opravdu na Praze 5 stalo. Ano, takhle se to skutečně stalo. Takže vlastně všichni zastupitele za Piráty jsou uvolnění. Já jenom, aby jsme si jakoby rozuměli, že ti, kteří vypadají jako poslední spravedliví, tak když pak jde o rozdělování funkce, tak jak to vypadá. Mimochodem, když se podívám na Piráty třeba v poslanecké sněmovně na té centrální úrovni, tak si myslím, že to je po roce 89 rekord. Oni mají čtyři poslance, přitom mají tři ministry, místo předsedkyni sněmovny a nespočet politických náměstků z řad neúspěšných kandidátů do poslanecké sněmovny. Jak, jo, jak je přeskákali ty staňáci, tak vlastně oni se tam nedostali a najednou z nich jsou e, političtí náměstci. Tak, no a mě to nedalo, tak jsem se podíval, a vy to tady vidíte, jak je na tom Praha sobě což jsou druzí takový morální majáci, co nás spolu ODS TOP 09 celkem často a pravidelně napadají. Z kde čeho? Tak jsem se podíval. No a tady vidíte v tom odkazu, že na Praze 7 je starosta Jan Čižínský a zvolili tam také pět místo starostů. Všichni z Praha sobě. Pět místo starostů. Nepoznáte z těch webových stránek, jestli jsou uvolnění nebo ne, Někde jsem si našel, že jsou uvolnění všichni, ale nepoznáte to tady z toho. Dokonce nepoznáte, jestli jsou uvolnění ty radní, to znamená, jestli za to pobírají ten plat. Takže jsem nelenil a udělal jsem si e, takové porovnání. Takže Praha 7 se 44 tisíci obyvateli má pět místo starostů. Praha 13 má 60 tisíc obyvatel, má víc, o 16 tisíc, ale má přitom čtyři místo starosty. Tak jsem se podíval i na Prahu 12, tam má 56 tisíc obyvatel, má o 12 tisíc více a má také čtyři místo starosty. Suma sumárum. Jsou tady městské části, kde jsou koalice různých stran, v tomto případě ODS, TOP 09, ANO, já někdo všechno, jsou větší a vystačí si se čtyřmi místo starosty. Na Praze 7, Praha 7 je z těch srovnatelných městských částí nejmenší, koalice tam není žádná, je tam jenom Praha sobě, protože získala přes 50 a mají pět místo starostů. Jo, jinými slovy, tady vidíte, že ti, kteří hlásají, co hlásají, tak se tím potom e, sami neřídí. Skoro Tohle to skoro zapadá do dvojího metru. Umíte si představit, kdyby ano, někde na městské části nebo v nějakém městě vlastně obsadila celou tu radu, jasně, získala nad 50%, bezvadný, já gratuluju, e, a kdyby takhle získali přes 50% a vlastně by takhle zvětšili ten počet těch místostarostů, co by se jako odehrávalo, že všichni tam mají ty pašalíky a tak dále a tak dále. Tak jenom to tady připomínám, že když se to děje, když to dělali jako by ti špatní, tak se na to v médiích upozorňuje. A tady, jak vidíte, na dvou městských částech se dějí takové prapodivné věci s počtem místostarostů, s počtem uvolněných členů rady a já jsem to v médiích nikde nezaznamenal. Tak a to je vlastně z aktualit všechno a jdeme na ochranu spotřebitele. Dnes v rubrice Ochrana spotřebitele pouze jedna věc, která se týká banky. Ty ostatní jsem si nechal na příště, aby ten dnešní díl nebyl opravdu příliš dlouhý, protože Vás čeká dlouhá pasáž ve dvojí metru a v politické hyperkorektnosti. Ten příběh mě moc nepotěšil. Potěšilo mě to, že opravdu to pečlivě sledujete ty, ty díly, které natáčím. A v tom v jednom z těch předchozích já jsem často mluvil o, o bankách, o tom, kolik vydělávají, kolik mají zisků z poplatků a podobně. No a na základě toho mi přišel takový mail, já tam zatím v této chvíli, v této fázi nebudu zmiňovat tu banku, ale ten princip. Eh, ve stručnosti jde o poplatek vlastně na účtu zemřelého člověka, což já jsem, když jsem dělal anketu o nejabsurdnější bankovní poplatek, tak už tehdy jsem to velmi kritizoval. Nicméně to, jak vám to teďka přečtu, tak to je skutečně, to nabírá absurdní, absurdní rozměr. Dobrý den, v roce 2016 maminka zřídila běžný účet u jedné z bank. Při zřizování byla ujištěna, že účet je zcela bez poplatků. Pokud bude mít nějaký obrat, tuším, že tehdy to bylo 13 000, jo, když bude mít nad, nad, ten, nad tu hranici, tak nebude platit za vedení účtu. Protože maminčin důchod byl něco málo větší, bylo to všechno v pohodě, takže neplatila ten poplatek měsíční. Až do letošního března, kdy maminka zemřela. Od května si banka účtuje poplatek za vedení účtu ve výši 149 korun, protože nebyla dodržena ona podmínka toho obratu pro vedení účtu zdarma. Logicky, protože zemřelému přestal chodit důchod. Navíc paní notářce trvalo půl roku, než vyřešila zapeklitý případ dědictví, ironicky míněno, kdy byl jeden dědic, to je ta paní, co mi to píše a maminka neměla žádný jiný majetek, jen u jedné banky měla dva účty, běžný a spořící. Takže si banka stáhla poplatky za květen až září. Ve své dokonalosti, a to mě teda opravdu jako už trefilo, započítali i část měsíce října, protože účet byl oficiálně zrušen 13.10. Takže i tu půlku toho října jim za to stálo. Bylo to přesně 62 korun 48, 48 haléřů. Celkově tedy šlo o nějakých 806 korun. Teď nejde tak ani o tu výši, ale o ten princip. Nic s tím asi neudělám, ale ten pocit, že banka, která na svých webových stránkách se chlubí tituly klientsky nejpřívětivější banka roku 2021 je hodně nepříjemný. Jak jsem napsala výše, je to pro mě nemorální. Sice v mezích smlouvy, ale nemorální. Paní Dagmar. No, já děkuju za ten, za ten, mail. Je to skutečně tak, já jsem narážel na ten poplatek za vedení účtu zemřelého člověka. Tady ta pikantnost je v tom, že ten poplatek se neplatí právě, když je tam dosaženo nějakého obratu. Nebo třeba u jiných bank, třeba počtem pladeb kartou. Jo, zaplatíte čtyřikrát a víc u obchodníka a neplatíte ten poplatek. Samozřejmě v momentě, kdy ten klient zemře, no tak nemůže splnit ty podmínky. Ani ten obrat, kdyby tam byl platby kartou, tak ani ty platby. A v té chvíli tam jenom začnou nabíhat tyhle ty poplatky, jakkoliv ta banka má od začátku umrtní list, takže ví, že ten, ten účet je doslova jako umrtven. A, a přesto to dál, přesto to dál tomu klientovi napočítává. Tady v tomto případě já bych paní, a takhle jsem to jí i napsal, se obrátil na banku, na ombudsmana. Myslím si, že ta banka ty poplatky vrátí. Mám s ní v tomhle tom docela dobré zkušenosti, ale ten princip je opravdu jakoby velmi nepříjemný a v dnešní době dvojnásob. Jo? Fakt, fakt to působí, působí to hloupě. Těch 800 korun si myslím, že té bance nestojí za, za to reputační riziko, které s tím má v momentě, když se to, kdyby se to zveřejnilo a, a když, tím, když ten klient to bude řešit velmi razantně. Tak já doufám, že takhle, takhle dopadne a my jdeme na další rubriku. V rubrice Politická hyperkorektnost se budu věnovat přilepeným aktivistům, jak už jsem zmínil, a potom jedné hlášce, komentátora při mistrovství světa ve fotbale. Začnu těmi přilepenými aktivisty. Jak už jsem řekl skoro, e, si to říká o speciální podrubriku v rámci politické hyperkorektnosti, protože je to opravdu každý týden a to já tady nedávám všechny ty věci. Tak, e, začnu e, tím, že němečtí e, aktivisté se tentokrát nepřilepili k žádnému obrazu, a ani žádný obraz nepolili, ale k odletové ploše na letišti v Berlíně. Jo, vnikli na pozemek, vůbec já nevím, jak se na ten pozemek dostali, ale představte si, stalo se tak a na dvou místech se přilepili. Potom je policie zadržela a ten provoz po několika hodinách se obnovil. Docela mě zajímalo při té příležitosti, Dvě věci. Za prvé, jak se teda odlepují, ten proces toho odlepování by mě, by mě zajímal, a potom, kdo nahradí škodu, která vznikla z, z toho spoždění. To prostě se zase dotýká konkrétních nějakých lidí, kteří s tímhle si tím nemají nic společného, a to by bylo také docela dobré vědět, že těchto pár aktivistů ovlivní život nějakých jiných lidí, kteří třeba někam spěchají. Mají něco důležitého, neodkladného, a oni je to vlastně vůbec tohleto, vůbec je tohle to nezajímá. Druhé přilepení se odehrálo teďka nedávno, a tady se zase dva aktivisté, a vidíte ten obrázek, přilepili k tyči u dirigentského pultíku vidíte, v hamburské opeře. Nicméně tentokrát to skončilo docela vtipně, protože, protože to zábradlí u toho dirigenta nebylo napevno k té podložce, tak oni to nějakým způsobem odstranili a i s těmi, aktivistami, s těmi aktivisty je posunuli někam do zákulisí, do zázemí a tam je nechali být to je ten druhý obrázek. Tak je vidět ten jejich obličej překvapený, že oni vlastně přilepení k tomu zábradlí jsou někde na chodbě, tam nikomu nevadí, tak tam možná jsou přilepení a stojí tam doteď, já nevím. Zase, jako, troufám si říct, že tohle je medvědí služba tomu skutečnému aktivismu a upozorňování na nějaké věci v oblasti ekologie. Protože tímhle s tím oni znechutí v tom prvním případě e, znemožní někomu někam letět, v tom druhém případě e, nějaký kulturní zážitek, když jdete, když jdete na koncert, e, máte zaplacené, e, za, zaplacenou vstupenku a tyhle ty, tyhle, ty, věci v té chvíli vlastně působí úplně opačně, psychologicky úplně opačně, než tak, jak ti aktivisté e, míní. E, teďka vůbec nemluvím o tom, že tím něco poškozují, nějaký majetek a tak dále, ale Prostě s ním se roztrh Takže zase, když se někdo někam přilepí, tak to najdete v dalším díle dvojího metru. Druhá věc je hláška, dalo by se říct, nekorektní, hláška komentátora Pavla Čapka v rámci mistrovství světa. On No, tam volala nějaká divačka do studia České televize, kde probíhala nějaká debata k nějakému zápasu a on tam řekl výrok, že na ženu to je dobrý názor nebo kvalitní názor na ženu, něco, něco takového. No a od toho momentu to tvrdě jako schytal. Ne, Nejvíce do něj pustila bývalá kolegyně, která pracovala na České televizi, Linda Bartošová, obvinila moderátora Čapka, který, který, tam moderuje, já nevím, 30 let, 40 let z šovinismu. Mně to přijde trošičku jako přepálené, abych, abych, se přiznal, protože, a tady jsem si našel i rozhovor s, s, tímto, s tímto moderátorem, který vlastně první velký zápas komentoval v roce 84. On skutečně se tomu věnuje celý život. A to vám doporučuji si přečíst. On tam říká, že ty hlášky si dopředu nepřipravuje, má nějaké spontánní reakce. Říkám, pro někoho to může být třeba nešikovné, ale zase to takhle jako přepalovat. Prostě ano, fotbal je mužský sport, když jdete na stadion, vy víte, že jsem jako Spartan, mám permanentku na Spartu, chodím tam se synem pravidelně, tak 80% diváků jsou prostě muži, koukáte se na, na, muže, co, co hrají jako fotbal, takže to jakoby implikuje k tomu, čímž já neříkám, že ženy nemusí rozumět fotbalu, to já neříkám, ale samozřejmě v momentě, kdy tam nastala, já jsem to neslyšel nějaká taková situace, že nějaká žena udělala fakt jako dobrý rozbor té situace, tak tak to prostě z něho jaksi vyletělo. Proto mě dvojnásob potěšilo, protože to skutečně tahle věc a tahle jedna věta, tahle jedna replika, reakce, se celý minulý týden přetřásala na sociálních sítích. Tak mě potěšilo, našel jsem k tomu zaprvé spoustu článků, ty tady skáčou vedle mě, sport, magazín, aktuálně, super, prostě bylo to všude, bylo to všude. Jo, tady máte jenom tři odkazy, ale já jsem, když jsem se dělal přípravu na dnešek, tak to bylo opravdu na, na hodně místech. Tak mě potěšila, a proto ji tady mám, i Světlana Vitovská, která si myslím, že to popisuje vlastně velmi trefně. Jak jsem měla možnost osobně poznat komentátora Pavla Čapka, tak slova na ženu dobrý názor, to byla ta věta, Nemyslel zle, ale spíš jako uznání pro divačku, která měla dobrý komentář ke většinově mužskému sportu. To, je to, co jsem se tady snažil popsat. Dělat z něj šovinustu podle mě není fér. Píšu to s vědomím, že dostanu bídu. Vidíte? A to, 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 to vlastně mě, mě tam zaujala nakonec vlastně i ta poslední věta. Ona to píše s vědomím, že dostane bídu. Takže vlastně ona říká názor, který si myslí, pracovala v České televizi, zná se s, určitě s Pavlem Čapkem a, a přesto vlastně implikuje, že za to, že se ho zastala a myslím si, že to popsala fakt jako trefně, takže vlastně jí budou lidé na sociálních sítích kritizovat. Jinými slovy, jakoby, že je povolen jeden názor. On je šovinista a řekl to blbě. A to já si myslím, že takhle není. Takže tolik z politické hyperkorektnosti a my jdeme na dvojí metr. A pod rubriku Dvojí metr dnes budu věnovat čistě prezidentským kandidátům. Je to celkem náhoda, jak to se to seběhlo, protože minulý týden ministerstvo vnitra oznámilo, že připustí volbu nebo zvolení z devíti prezidentských kandidátů. Někteří se odvolali, tak uvidíme, jaký bude nakonec výsledek. A proto to krásně zapadá. Ten první dvojí metr je v tom, že některé problémy některých kandidátů se soustavně řeší před volbami, typicky čapí hnízdo se jako zázrakem vrací před každými volbami. Permanentně. To se týká Andreje Babiše. Zatímco problémy, nebo potenciální problémy, aby byly přesnější, jiných kandidátů se budou šetřit nebo řešit až po volbách. Jeden příklad Tady Danuše Nerudová. Národní akreditační úřad pro vysoké školství už měsíce prověřuje podezření, že se na Mendelově univerzitě v Brně za její éry závažně porušovala pravidla. V několika případech měli studenti údajně nezvykle rychle získat doktorantský titul. Nerudová odvinění odmítá. Nyní ale vyšlo najevo, že závěr kontrol, a proto o tom hovořím, se veřejnost do prvního kola nedozví. A teďka předseda rady národního akredičního úřadu, což je bývalý ministr školství Robert Plaga, potvrdil, že ty body se v této chvíli body, které se týkají Mendelovy univerzity projednávat nebudou, budou se projednávat až 19. ledna příštího roku. Tak. První kolo přitom je tedy 13. a 14. ledna. Plaga odmítl, že by obě věci byly posunuty účelově kvůli prezidentské kandidatuře. Není to nic nestandardního. Doplnil však, že jisté podezření je dáno tím, že Mendelova univerzita plně využívá všech lhůt, které jí dává zákon. Nakonec to tedy vypadá po tom, že definitivně se o tom bude rozhodovat někdy v únoru, to znamená, že to už bude i po tom druhém kole. Tak já to tady říkám jenom na z toho, že je zajímavé, že u některých kandidátů se lpí právě, aby se všechno vědělo před volbami. A tady, ať už to dopadne to rozhodnutí jakkoliv, a třeba i pozitivně, tak se to vlastně veřejnost dozví po volbách. To mně přijde jako dvojí metr, to se na mě nezlobte. Druhý se vlastně týká manžela Danuše Nerudové. Protože zase víme, že rodiny významných politiků, tady někdo kandiduje na prezidenta, to je hlava státu, tak se řeší rodinní příslušníci, střety zájmů a tak dále. Jo? Jde se opravdu do několika kolen, jak se říká. A tady jsem nemohl nezaznamenat, že manžel Danuše Nerudové, vlivný právník, někde v rozhovoru řekl Robert Neruda, že nepřeruší tu svoji, tu svoji činnost právnickou. Ale teďka, proč o tom hovořím? Protože on je velmi vlivný právník, spolumajitel v současnosti největší advokátní kanceláře Havel Partners, kde vlastní něco kolem 4%. A tato, tato advokátní kancelář získává velké množství zakázek u státních institucí a firem. Podle hlídače státu je to 225 smluv za 153 milionů korun. To znamená, tam je jakoby přímé propojení už v této chvíli mezi touto kanceláří a státem. A teďka vlastně její jeho jeho manželka bude kandidovat nebo kandiduje na prezidentku a má ambice se stát prezidentkou. On teda prohlásil, že to nějakým způsobem nepřeruší, a ona v rozhovoru řekla, že on je velmi čestný a že to umí odlišit. Tak to uvidíme, jestli to umí odlišit nebo ne. Každopádně je to prostě dáno na takovém tom tvrzení. My jsme čestní, my to odlišíme. Ale takhle se na ty e, politiky, na ty exponované osoby dívat nedá. Protože tady máme x jiných případů, e, kdy velmi e, pečlivě novináři sledují, e, jestli ty příbuzní toho či daného, toho, či onoho politika, e, jak se chovají, jestli mají nějakou firmu, jestli pokračují v, v nějaké činnosti e, a tak dále. A jsou v tomhle tom novináře docela nesmlouvaví. Jo, takže by bylo dobré, aby to nakonec nebyl fakt jako dvojí metr, tak se velmi důkladně zabývat, zabývat z tou věcí, aby se měřilo všem stejně. Já nechci nikomu nadržovat, aby se měřilo všem stejně. Tak, třetí dvojí metr, krásně se to sešlo, se tentokrát týká generála Petra Pavla, teďka nebudu mít žádný článek, ale tweet Jana Hřebejka, který říká, neuvěřitelný, kolik lidí si o válečném hrdinovi s množstvím vyznamenání za hrdinství v demokratickém státě v uplynulých 32 30 letech a generálovi na to dovolí dokola psát jako o komunistickém Lampasákovi a Fízlovi. To jsou Babišovi noty a Trumpovi způsoby. Jinak si volte jak libo, píše Jan Hřebejk. No jo, ale to je jeho vlastní medicína a medicína všech těch lidí, kteří posledních pět let, deset let, vyčítali Babišovi estebáckou minulost. A teďka tady kandiduje Petr Pavel, který prokazatelně byl, a já jsem se tady o tom bavil xkrát, citoval jsem i historika Blaška, tak se k tomu nebudu vracet, byl ve vojenské rozvědce. Zcela očividně také měl nějakou, nějakou přezdívku, takže všecko vlastně on e, zažil, nebo všechno, dokonce ve větší míře, než to, co se vyčítalo Babišovi. A tady v tomhle tom platí zase, to je krásný dvojí metr. Budeme-li řešit 32 let po revoluci e, minulost jednoho kandidáta před rokem 89, tak to musíme řešit i u toho druhého. To prostě není možné selektivně, tady u toho se nám to hodí, tak do něj kopeme 5-10 let, OK, a teď se nám tady najednou vyloupne jiný kandidát, ale který má tu minulost dost jakoby podivnou, nemluvil o ní vždycky pravdu, jo? A najednou o ty minulosti se bavit nebude. My přece řešíme přítomnost, my přece řešíme budoucnost. Ne, prostě buď to budeme řešit u všech, anebo u nikoho. Já jsem zastáncem toho konzistentně, pojďme 20 let po revoluci to neřešit u nikoho. To jsme měli řešit těsně po revoluci. Tenkrát jsme měli nastavit nějaká přísná, jasná pravidla. Ne teďka, 30 let a více po volbách, najednou e, tady být velkými antikomunisty. O to se mělo řešit v 90. letech. Mě na tom vadí ten dvojí metr, že ti, kteří mluvili e, o minulosti Andreje Babiše, tak jim hrozně vadí, když dneska někdo mluví o minulosti generála Petra Pavla. No, ale je to jejich zrcadlo, jejich medicína. Takže z toho vyplývá, že ta prezidentská kampaň bude docela živá. Ani nevím, jestli se na to těším. Každopádně je před náma poslední rubrika. Poslední rubrice, zajímavé komentáře ze sociálních sítí. Bohužel se musím pověnovat tweetu falešného profilu mého kolegy Stanislava Berkovce, který vzbudil obrovské vášně a bohužel zbudil ty vášně před tím, než si všichni ověřili, že to nenapsal skutečný Stanislav Berkovec. Ten tweet tady je, já tam řeknu to, jak je tam přesně napsáno i s tím sprostým slovem, takže to vypípneme. Lucie Hrdá, ta ráda mrdá, zdraví, standa Berkovec. Jo, a byla to byla to reakce na právničku Luci Hrdou, která něco psala na, na Twitteru. No a teď se spustil obrovský, obrovský bengál kolem toho. Když se ten účet už tam není, už, už zmizel, ale předtím, kdybyste se na něj podívali, tak tam bylo 11 sledujících. Bylo z toho úplně jednoznačně vidět, že to je zase nějaký fake účet, aniž by tam bylo napsané, že to je fake účet nebo parody účet, tam nic takového napsané nebylo, ale bylo to patrné z toho, kolik tam bylo tweetů, kolik bylo sledujících, prostě když se na to člověk podíval, bylo jasné, že to tak, že to není skutečný profil Standy Berkovce, já jsem mu i volal, on se obrátil na policii, protože jak to vzbudilo velké ohlasy a dále se to šířilo na tom Twitteru, no tak se mu začali ozývat i novináři, lidi a on se obrátil na policii. A pak to mělo docela rychlý průběh, že ten účet najednou zmizel. Proč já to tady uvádím, je, že ti lidé, kteří často varují proti šíření fake news, proti šíření dezinformací, tak v momentě, kdy tady vlastně Standa Berkovec je poslanec za ANO a tak se to hodilo, tak neváhali šířit aniž by si to ověřili, když tady, jak jsem řekl, jak z toho profilu, tak i z této věty, jako je celkem jasné, že takhle se poslanec asi jaksi nevyjadřuje, tak šířili, šířili fake news a šířili tu dezinformaci, aby si mohli kopnout. Naštěstí potom většina z nich se omluvila, to musím tady říct, když tady kritizuju často režiséra Jana Řebejka, tak on byl jedním z těch, který se omluvil na, na, tom Twitteru. Já jsem za to rád, že prostě se nechal jako napálit a, a že měl hned nějaký soud a nějaký názor, aniž by si to ověřil. Eh, takže se omluvil, omluvila se celá řada dal dalších lidí. Eh, tady mě zaujalo, když se podíváte na ten tweet, tak tam dole vlastně ve spodku vidíte účet Josefa Mecela, který s názvem je Dobré vědět. On tam napsal, tak kdy se dočteme, že tomu dobytku někdo heknul účet. Tak já jsem mu opakovaně napsal, že mu nikdo neheknul účet, ale že to prostě není jeho účet, protože co mi říkal Standa Berkovec, on nikdy na Twitteru nebyl, neměl tam žádný účet, žádný profil a tady si prostě na něj někdo hrál. No a tohle je to jeden z těch, kteří místo by se omluvili, tak, tak začal se vlastně obhajovat tím, že vlastně si za to můžeme sami, protože naše komunikace na sociálních sítích je, je tak debilní, jo, takhle takovýhle výrazy tam byly, že, že se on snadno splete. Takže vlastně není on na vině, ale na vině jsme my, a začal mi tam vytahovat, co kdy, kde, jaký poslanec někde něco napsal a podobně. To znamená, ano, objevila se celá řada lidí, kteří tuhle tu dezinformaci šířili a když už byli donuceni se omluvit, tak se tak jako omluvili, neomluvili. Řekli jako omluváme se, ale je to jako těžké, je to jako je těžké, protože je u vás jako hůře poznat, jestli to je fejkový účet, anebo účet skutečného Politika skutečného poslance, jaká omluva, neomluva. Tak, tak tolik e, věci, které byly na Twitteru v posledních dnech. A zase jeden obrázek, který mi od vás přišel, e, reagující na blížící se zimu. Když v loni v prosinci někdo zakašlal, byl podezřelý z COVIDu. Jo, to si pamatujeme, vždycky někdo zakašlal, všichni se hned otočili, že jo. Když letos v prosinci naopak někdo nezakašle, je podezřelý, že si doma topí. Že si doma moc topí. No, tak zase říkám, český humor, nesmrtelný, e, doufám, že to nebude tak hrozné ani s covidem, ani s tou zimou, ani s tím topením e, doma. V nejhorším máme nosit svetry, že o to přece víme. No a s tímhle bych se s vámi rozloučil, připomněl, že i když je to psané černé na bílém, Nemusí to být černobílé, mějte se moc hezky a pokud se vám ta videa líbí, klikněte na odběr.